Ahoj, tak já vás vítám a dnes si uděláme teda tu silnější raketku, jak jsem říkal, takže na to budete zase potřebovat špejle, izolepu, ale ta je nová, pak sirky a nůžky. První si vezmeme alobal, teda ještě alobal budeme potřebovat, takže si vezmeme alobal a ustříneme velký kus alobalu, takže aspoň trošku větší, takhle, velký alobal, větší než na minulou. Vezmeme si celou špejli, vezmeme si sirky, dále 3 sirky, ustříneme si konce, jenom tu hlavičku jako minule. Tak, jedna, zase jsem jí dal pod foťák jako jednou, druhá hlavička. Tak, to je druhá hlavička a teď poslední. Dále ustřínem kousek. Tak a hlavičky máme. Další důležitá věc je si vzít alobal a lepenku, jenom kousíček lepenky. Nějaký, aby dobře lepil. Si trošku očistím ruce. Takovýhle kousíček lepenky. To si vezmete a nalepíte to na to. Tak. A teď to opatrně vezmete a nalepíte to doprostřed nebo 3/4 toho alobalu. Takhle. Teď si vezmete tu špejli, zastrčíte to do té mezírky, takhle, a začnete odmoutávat takovýhle kousíček alobalu. Takhle. Až to budete mít obmotaný, tak vám ukážu další, co uděláte. Takhle. Tady zase máte tu špičku, takže si ji zase zmačkáte a vohnete dolů. Teď si vezmete trošku lepenky zase a slepíte jenom malinký kousíček spodku. Takhle. Zbytek odstřínete opatrně, jde pomalu nůžky tady. Takhle to odstřínete ten kousíček, musí tam být aspoň malá dírka. Omlouvám se za ruce, že se mi klepou. Jsem nervózní dneska. A ostřínete i tento kousíček. Tak, aby to bylo takhle. No a to asi všechno. To je všechno a až to budete zapalovat, tak trošku odstavte tu lepenku a pak zapalte tohle v těch místech. Příště vám to ukážu, ty silný. Vyrobím si jich víc a pak si pustíme na to. A na Silvestra jich vyrobím mnohem víc a pustím toho tolik a nahraju to. Takže to je pro dnešní video hodně a takhle to je ta silná raketka. Vidíte ji. Vypadá trošku jinak než ostatní, má dlouhou špejli, když se kouknete, takže to je poznat. Musíte mít dlouhou špejli, protože když to budete držet a tady budete zapalovat, tak ono to pak může vylítnout, velký plamen tady z té mezery a může vás to spálit. Proto to má tahle dlouhou špejli. A u tutý to nevadí, protože to má jen jednu sirku v sobě, u té slabý. A zase je mi víc utažena. Tady ta je méně utažená, protože to bude velký tlak v tom a nechci, aby to bouchlo a spálilo mě to jako trošku tady jednou. No tak to je ta raketka a zítra vám ukážu příště vám ukážu, až bude čas, jak vyrobím víc těch raketek. Bude to takový timelapse. Tak já se s vámi loučím a ahoj.